A to byl takový den, že jsem měla 2 dny v kuse, jsem měla státnice a přijímačky na magistra a bylo hodně moc událostí, ty Oscary a to všechno bylo najednou a mě řekli, že mě pozvali na to show. V začátku jsem se tak trošku bála, protože ty show tak jako vždycky dělají tak trochu možná srandu a já nejsem tak, já myslím, že nejsem moc člověk, který má smysl pro humor, takže tak jsem se trochu možná obávala, potom jsem si říkala, že taky budu jaká jsem já. A to je maximum. Ale seš mi to těsně na hlavu. No snad na ten můj film, na ten zpěch, na toho Oscara. No taky předpokládám, jak jsem cizinka v Čechách, jak jsem Ruska, tak možná taky zase taková nějaká otázka. Naposledy pan ministr Zaurálek řekl, že by mohl mě pomoct s trvalým pobytem, tak asi taky zazní ta otázka, protože mě to taky zajímá, jestli to dopadne nebo ne. Ne, vůbec někomu úplně v pohodě. Já v poslední době mám tolik nějakých věcí, které řeším. A jsem nějakou chvíli byla ve stresu a teď si říkám, že už mám tolik všeho, že to už nějak nestresuji. Super, děkuju. Děkuji.